Tu budeš čekat, kým sám. Šimon, jde o své. Je něco pod zub? Abyste se nestěžovali, že vás policie nechala ohladě. Toto je pre teba. Dvojitá porcia syra, tak jako to máš ráda. Odkiaľ viete, Boban? Já? No vy? Ha! Já vím o ně všetko. Haló? A já nedostanem? No. Ale pardon. Já jsem taky celý rozpoltený. No, na jedné straně milujem tyto akcie, ale ako to tam Kováč zvládne bez mě? Lehko. Boban, spamätajte sa, tak má tam ukrajinských policajtov. A na prechode brázdu. Ano, ale nemá tam mňa. S prepáčením, majorka, pardon, ale my jsme toho v živote spolu už preskákali. Vy? Ano, vy? Ano, my. My jsme si toho preskákali o mnoho viac, Boban, o mnoho viac. Hey? Ano, my jsme zažili vzostupy, aj pády. No, si pamätám ty vaše pády, aj vzostupy. Aj tu, na tomto stole, v tomto kancli. Boban! Dobre, ešte slovo a ja vás zavriem do celý.